no memory registry. That's what the overall is. Ty demen. Viděl jsem s tou zavolantem, to je demen, ty volá. Já, bože můj. Pepo, ty to vidíš, ty vole. No mi zpomalej, ty vole. Chopá by tři daliny. Dobrý. Na rodičko přidali teďka, vole. On se tam jde. Nevidíš ty blbečku? Nechci. Další. Autobusák, no.